A teď bych rád pozval našeho dalšího řečníka, profesora, vysokoškolského profesora Martina C. Putnu, literárního historika a signatáře petice proti nenávistným projevům na demonstracích proti přijímání uprchlíků. Dobrý den. Těžká doba, těžká řeč, žádná snadná řešení. Kdo říká, že má řešení, lže. Není žádný pochyb o tom, že islámský fundamentalismus je problémem, který budeme muset všichni nějakým způsobem být účastní toho řešení. Stejným problémem je jiný fundamentalismus, ku příkladu fundamentalismus pravoslavný, který k nám přichází z Ruska po internetu a který nám také říká, co smíme a co nesmíme dělat a že naše společnost je zkažená a že oni nám to správně ukážou, protože oni jsou ti praví křesťané. Ano! A podobně máme fundamentalismus katolický a židovský a hinduistický a jakýkoliv jiný a fundamentalismus je vždycky špatně. A jakýkoliv fundamentalismus zničí svobodnou společnost. A není také pochyb o tom, že jedním z velkých úkolů, který čeká úplně všechny, ať chtějí nebo nechtějí, ale nejvíc čeká samotnou islámskou komunitu, je otázka, jakým způsobem se a jestli se to podaří, islámská komunita nějakým způsobem srovná s moderní, otevřenou společností. Nebude to snadné, jestli se to povede, nevíme. V každém případě, co víme, je, že je v zájmu nás a zájmu všech, aby se to podařilo. A je v zájmu nás všech, abychom zároveň neopakovali jednu chybu z minulosti. A to je chyba z podzimu, který byl podobně hnusný vizuálně jako je tenhle ten, a to byl podzim 1938. To byla doba, která také stavila před evropskou demokracii různé velmi těžké zkoušky. Na jedné straně Hitler, na druhé straně Stalin, na třetí straně různí polodiktátoři. A víte, v čem byl největší problém svým způsobem? V tom, že řada lidí, takzvaně normálních, obyčejných lidí, kteří třeba nevěřili úplně tomu Hitlerovi ani tomu Stalinovi, ale říkala, že oni vlastně ti malí polodiktátoři, takoví ti jenom tak trošku autoritáři, oni to vlastně myslí dobře. A oni se přece dovolávají národa a křesťanství. Bohužel v rámci své práce se musel přečíst celou českou publicistiku z podzimu 38. Vypadá velmi podobně jako velká část české publicistiky z tohoto podzimu. Rozdíl byl jenom v tom, že tam se volalo také národ a křesťanství a svatý Václav a na druhé straně se plivalo po odkazu Tomáše Garrigua Masaryka a zvalo se Židi ven. To, co se dnes děje v České republice, není to, že se najednou ten extrémismus, ta ultrapravice objevila. To, co se děje a to, co je děsivé, je to, že se to stává normální. Že je normální nadávat a spílat lidem. Že je normální používat slovo havloid. Že je normální posílat e-maily plné nenávisti a že se to objevuje nejenom v e-mailech a nejenom v novinách, ale že se to objevuje i z nejvyšších pater politické scény. Tohle je problém!